Dobrý den, my jsme právě teď v Českobudějovické nemocnici a já si dnes budu povídat s primářem Bohuslavem Kutou, primářem ARO, tedy anesteziologicko resuscitačního oddělení. Dobrý den, pane primáře. Dobrý den. Pane primáře, řekněte mi na úvod, jakou péči poskytuje ARO vlastně pacientům? Tak ARO poskytuje péči jednak anesteziologickou, to znamená podávání anestezí různých typů ve prospěch pacientů na operačních sálech. K tomu samozřejmě má lůžkovou část, kde probíhá resuscitační péče. Dále zajišťuje algeziologii, to znamená péči o pacienty s bolestivými syndromy. Mimo to rozsáhlou konziliární péči ve prospěch pacientů na jíbkách různých oborů. A dále mimo jiné pracuje, nebo spolupracuje se záchranou zdravotnickou záchranou službou českého kraje, jak si v přednemocniční péči. No. Naše činnost je poměrně velmi rozsáhlá a komplexně se plánuje také tzv. rozsáhlý urgentní příjem pro nemocné tzv. vysokoprahové téty, kteří jsou v rámci akutních a kritických stavů ohroženi na vitálních funkcích. Mhm. Jaké pacienty přijímáte na urgentní péči? Už jste o tom trochu mluvil tak jsou to pacienti, u kterých selhala jedna z životních funkcí nebo všechny. A samozřejmě to mohou být nejen úrazy, ale mohou to být pacienti po resuscitaci, ale taky mozkové příhody a řada dalších a dalších, včetně včetně politraumat. Když se zeptám na ambulanci léčby bolesti, tak v podstatě jakou bolest, asi pravděpodobně chronickou bolest, léčíte pacientům? To by byla jenom výseč, i když větší. Hmm. Ten dotaz jste položil správně, protože dříve se to jmenovala Ambulance pro léčbu chronických a nestižitelných bolestí. Ale to by v současné době bylo jenom velmi málo. Jak si pacienti vyžadují péči komplexnější a to jak akutních bolestí, tak i chronických a dělíme ještě na neonkologickou a onkologickou. Hmm. Když se tam na tu onkologickou část, v podstatě ty onkologické problémy, Přibývá těch lidí, kteří mají podobné potíže? Všeobecně přibývá pacientů s bolestivým syndromem. V současné době statistiky posledních let ukazují, že se jedná zhruba o 3,5 tisíce pacientů ročně a přibývá jich. A taky v souvislosti s vývojem medicíny jim poskytujeme stále širší spektrum péče. Ty možnosti jsou jak farmakologické, tak samozřejmě i invazivní. Mhm. Jak se daří na ARO zalečit nebo léčit pacienty s mozkovou mrtvicí nebo po mozkové mrtvici? Tak péče o pacienty s mozkovou mrtvicí je skutečně velice dobře vypiplaná. Použili tento výraz v této nemocnici, nebo techniky, technologie jsou známé, ale celý ten problém je hodně o organizaci práce jejich řízení. Tak konkrétně u nás to probíhá tak, že na tom je to týmová spolupráce, neurologů, neurochirurgů, intervenčních radiologů, anesteziologů, internistů a samozřejmě pracovníků rehabilitace. Ale v té akutní fázi tito pacienti s mozkou mrtvící jsou přiváženi k nám na komplexní cerebrovaskulární centrum, kde se odvíjí celé spektrum diagnostiky a následné terapie. Co je podle vás rozhodující? Rozhodující je čas, Pacience k nám musí dostat čas a tady, jakmile už jednou je na tom urgentní příjmu, který je součástí, tedy KCC nebo vráceně, tak už ten průběh má zavedený režim a dá se říct, že jsme poměrně dosti úspěšní. To znamená, po návratu do běžného života, jak jsou na tom ti pacienti nejčastěji? Změní se nějak výrazně nějak ta kvalita jejich života? Ano, samozřejmě všechny tyto postupy vedou k tomu, aby prokrvení mozku, perfuze mozku byla zajištěna co nejdříve. Takže když to vezmu od těch nejtěžších pacientů, kteří se k nám dostají s porušeným vědomím, porušení hybnosti končetin, tak se stává relativně dosti často, že po pobytu u nás a po adekvátní terapii, odchází domů nebo přes další oddělení s poměrně minimálními poškozeními a nebo dokonce vůbec. Ale samozřejmě to rozhodující je, aby se dostali k nám včas. Áro mm -hmm. je největším oddělením Českobudějovické nemocnice. Kolik tady vlastně slouží a pracuje lékařů, ale i zdravotnického personálu? Tak ARO je skutečně největší oddělení této nemocnice. Pracuje zde celkem 150 zaměstnanců a je zde necelých 60 lékařů. S tím, že koncepce vedení společnosti je taková, že navýšení by ještě mělo být. Samozřejmě v současné době je známo, že poptávka po lékařích je trošičku, trošičku omezená, ale. Cílem je zajistit postupně intenzivní medicínu a urgentní příjem, který se zde ještě bude budovat, takový komplexní. Dalšími lékaři, čili náru se počítá do zhruba 65 až 70 lékařů. Lékaři z vašeho oddělení ale neslouží jenom tady, pomáhají i záchranné služby, je to tak? Ano, lékaři, lékaři, slouží u zdravotnické záchranné služby a to v mimo pracovní době a při jaksi dohodě ředitelů obou institucí. Pracujeme i v pracovní době, v době tzv. náhradního volna u záchranné služby ve 12 hodinových směnách. To je nesmírně užitečné, protože provázanost před nemocniční a nemocniční péče je velmi důležitá. Jedná se samozřejmě o lepší komunikaci mezi jednotlivými institucemi, určitě to zlepšilo kvalitu péče o pacienty. A z pohledu budoucího vysokoprahového urgentu je velmi důležitá praxe těchto lékařů, vzhledem k tomu, že budou muset skládat tzv. nástavbu a testaci z urgentní medicíny. Mhm. O kolik pacientů se ročně u vás na ARO postaráte? Uh, pokud je o hospitalizované, jestli je takto na otázka, tak je zde zhruba 600 pacientů ročně, což je uh, srovnatelné s um, fakultními nemocnicemi typu ARK Plzeň, Olomouc nebo Hradec Králové. <coughs> Ten mírný nárůst oproti předchozím letům byl způsobený tím, že zde máme uh, hospitalizované pacienty po mozkové mrtvici v rámci činnosti KCC, tak jak jsme si před chvíličkou o tom mluvili. A jinak poskytujeme <coughs> ročně 21 000 na všech operačních sálech této nemocnice, kterých je denně průměrně 20. Na jaké úrovni je to vybavení, Aro, vašeho oddělení? No, zase se jedná o určitý systematický přístup, takže postupná obměna hmm. přístrojů zajišťuje to, že jsou to v podstatě špičkové stroje, ať už je to na pracoviští anesteziologie nebo pracoviště resuscitační péče. Postupně se doplňuje a dovybavuje také pracoviště algeziologie, to znamená ambulance léčby chronických anestišitelných bolestí, který tato součást samozřejmě pojmu na také velmi systematicky, protože k tomu je přičleněno rozsáhlé centrum infuzní terapie a tato ambulance má nejen ambulanci jako takovou, ale má k tomu i zákrokový sál a stacionář a v současné době tam pracují sestry, které skvěle zvládají svou práci a lékaři, kteří se dále vzdělávají a budou budoucna zde bude atestovat dalších několik lékařů. Uhum. Řekněte mi, co odborníci ze zahraničí, když přijdou k vám na vaše oddělení na Aros, sem do Budějovic, co říkají? No, tak zažil jsem kolegy z různých států, vzpomínám na Francie, z Francie třeba, nebo z Rakouska, nebo z Belgie. A zpočátku bylo na nich vidět lehké rozpaky, kam vlastně jdou, jak to bude vypadat. A nakonec té návštěvy při nějaké diskuzi vyjádřili určité překvapení, na jak špičkové úrovni jsme vybaveni. Pane primáři, moc děkuji za rozhovor a budu přát hodně štěstí a hodně spokojených pacientů, kteří se normálně vrátí do běžného života. Díky. Já vám děkuji a těším se na další spolupráci.